Ahoj, ahoj, zdravím všechny na kanále Otevřete oči a poznejte pravdu. Dnes máme 24. prosince rok 23 a mnozí mi dáte za pravdu, jsou to jedny z nejsmutnějších Vánoc, které jsme na tomto kanále, co vlastně vysílám od roku 2012, mohli zažít. A dovolte mi předem, aby jsme, než začnu vlastně to téma, které jsem tady chtěl dneska, které pro spoustu vás si myslím bude velmi zajímavé, protože se podíváme do historie 2000 let do Betléma, podíváme se spolu do historie na narození Krista, ale než tak učiníme, dovolte mi, abych na začátek s úctou k pozůstalým a všem, který zasáhla vlastně událost na Filozofické fakultě, uctil minutu ticha. Asi je malá pravděpodobnost, že někdo z těch lidí, kteří žel už dneska nejsou mezi námi, sledovali ten kanál Otevřete oči a poznejte pravdu, ale svět je malý. Třeba někdo z pozůstalých třeba narazí náhodou na tohle video a řekne si, podívám se na vánoční příspěvek a třeba na tohle video. Takže ještě jednou z celého srdce všem, kteří vlastně byli zasáhnutí touhletou tragickou událostí, tak přeju jednu věc. Víte, moc lidí o tom nemluví, ale když ten pachatel, který vlastně spáchal ten trestný čin, ať už to měl jakýkoliv pohnutky a nikdo ho neospravedlní, tak jedna věc je tady taková, že se spousta lidí ptá, kde je nějaká spravedlnost. Protože on si vzal život a vlastně žádný soud neproběhne, žádný rozsudek, žádný trest. Ale to je velký omyl, protože tomu, čemu věřím já a věřím i ty, kteří sledují tenhle kanál od roku 2012, tak víte, že my sloužíme živému Bohu, o kterém je dneska tenhle ten díl. A my víme, že jsou biblické dvě vzkříšení. Jedno, to první vzkříšení je k věčnému životu. K věčnému životu na té nové zemi, kterou Pán Bůh pro nás plánuje od začátku. Ale máme tady i jiné knihy. Knihy, do kterých nejsou zapsáni ty, který patří do nebe, ale jsou to ty, kteří budou věčně zatraceni. A jsou to právě tyhle typy lidí, kteří spáchají hrůzný čin, ať už vraždu nebo nějaký jiný otřesný čin a pak spáchají sebevraždu, protože jejich svědomí nedovolí to, že by byli někde zavřený, aby nesli odpovědnost. A právě proto moje víra, kterou mám v toho, který Bible nazývá, že je láska, protože Bible je celá o tom, že Bůh je láska, tak on nám říká, že je zároveň láska, ale zároveň spravedlivý. A pokud jste zaznamenali vlastně můj díl, který jsem naposled točil, tak to bylo o tom, že každý z nás bude u soudu a ten soud bude probíhat jednoznačně v neprospěch těch, kteří se neodevzdali Kristu. A můžeme si teď říkat cokoliv, co vedlo tohohle člověka k tomu, co udělal, ale víme jistě, že on nepoznal lásku Boží, nepoznal Krista. A vsadím se, že kdyby jsme šli do důsledku a procházeli tím jeho vývojem té situace, nevíme, třeba možná ten tatínek, který zesnul vlastně v Hustoni,
za ním třeba přišel a řekl: Davide, hele, vykašli se na to, nestojí to za to, třeba našel zbraně, nevím, mohlo se tam stát cokoliv, a řekl mu: ale nedělej to, pro lásku boží nestřílej, prostě nedělej to. Nevíme, dozvíme se to, ale to, co je důležité, je, že Pán Bůh věnuje 1000 let nám, lidem, kteří budou vychváceni brzo do oblak, vstříc Pánu, tak věnoval 1000 let právě proto, aby jsme mohli ty lidi, kteří tam nenajdeme v tom nebi, tak aby jsme věděli, proč tam nejsou. Aby se mohli spravedlivě na konci všichni říct, ano, Pán Bůh a jeho soudy jsou spravedlivé. Protože teď spousta lidí, kteří třeba přišli o své dítě, dceru, nebo syna, nebo manžela, nebo manželku, tak si říkají, kde je nějaká spravedlnost, proč se tohle prostě stalo zrovna nám. Ale přátelé, kamarádi, žel, Pán Bůh nechce ani jednu slzu, ani jednu smrt, ani dítěte, ani dospělého, nikoho. Tohle nepatří do tohle světa. A proto tento vánoční příběh je věnovaný právě i proto vám všem, který třeba přemýšlíte o tom, jestli existuje spravedlnost, jestli existuje nějaká věc, která je mezi nebem a zemí, takže určitě musí existovat spravedlivý soud. A to je přesně to, co jsem chtěl na začátek tohohle videa říct, než se budeme věnovat tomu tématu, které nás všechny vlastně křesťany zajímá, a to je narození Krista. Protože chci, abyste věděli, vy, kteří opravdu v tuhletu chvilku nemáte žádnou naději, nebo nemáte žádnou víru, nebo vám sebrali všechno prostě, se vám rozpadlo všechno na tomhle světě, tak věřte mi, neříkám to ze sebe, ale říkám to, protože jsem poznal toho, který má moc vzkřísit i mrtvé, který má moc vzkřísit i vaše děti, který teď právě zemřeli rukou bestiálního vrha. Tak máte prostě tu šanci, že se potkáte, protože Pán Bůh říká, že spravedliví budou žít z víry, a on vzkřísí i ty, kteří jsou mrtví, a on je vzkřísí svojí silou, svojí mocí. Takže nezoufejte, přátelé, i když možná teď okolo vás jsou černé mraky, což je pochopitelný, protože smrt nepatří do tohohle světa. Smrt ani žal nepatří sem. Tohle je prostě věc, kterou nám sám Pán Bůh jenom vysvětlí, jak se to mohlo stát, že Eva snědla ovoce a všichni teď trpíme. Ale vím, že Pán Bůh je takový, že má všechno prostě do poslední minuty, vteřiny pod kontrolou. A vsadím se, že i útočníkovi z filozofických fakult několikrát říkal, vykašli se na to, zahoj zbraně, všechno bude v pořádku. Ale on neslyšel ten hlas. Ale jsou někteří z nás, kteří slyší ten hlas a věří, že Pán Bůh nás křísí, včetně těch, kteří zesnuli. To je ta největší naděje. A když už nic jiného, tak o těchto Vánocích bych chtěl tuhle naději poslat vám, který jste opravdu zasaženi, který prostě si myslíte, že není žádná naděje, že není nikdy žádný okamžik, byste se viděli s těmi, o které jste přišli. Tak vy všichni věřte tomu, že Pán Bůh má moc vzkřísit i je. A věřím tomu, že jednou se všichni potkáme. A to setkání bude opravdu velmi, velmi vzácné. A pro ty, kteří se tam nedostanou, kteří tam nebudou, viz střelec ze střechy, tak nám Pán Bůh řekne, proč on nemůže být v nebi, z jakého důvodu. A on si onese svůj trest, on si ponese svoji zodpovědnost, kterou si myslel teď, že jí unikl tím, že spáchal sebevraždu. Takže přátelé, kamarádi, začínám takovouhle zprávou, věřím, že pochopíte všichni, že jsem musel promluvit, když tady hovořím takovou dobu na YouTube kanálu, na Facebooku, na sociálních sítích o těch duchovních věcech, takže by podle mě bylo vhodné, aby jsme i tohle řekli, že Bůh je láska, ale Bůh je zároveň spravedlivý a on všechno vyřeší, všechno rozřeší a každý, kdo spáchá jakýkoliv čin, ponese následek. Na závěr ještě opakuji tedy to video o soudci a obhájci, které také najdete na tomhle kanále, nechám ho tady v popisku, tak doporučuji všem, abyste se na ně podívali, třeba získáte trošku kapek naděje o tom, co jsem tady říkal, o tom spravedlivém našem Bohu, že Bůh je skutečně láska a on takový je. A když ho poznáte, tak vaše srdce se zachvěje i v takovýchhle chvílích, kdy ztrácíme veškerou půdu pod nohama. Takže přátelé, ještě jednou upřímnou soustrast a s tímto, že se potkáme všichni jednou, se s vámi chci podělit o to nejradostnější zprávu, kterou
vlastně tahle planeta, nebo tahle země, pardon, nejsme planeta, jsme země, může zažít, a to je narození spasitele, mesiáše. Vy, který studujete Bibli, tak asi víte, že příběh o narození se nachází u Matouše. A ve druhé kapitole se Matouš věnuje jedné věci. A vy, který sledujete vlastně naší činnost, tak víte, že vydáváme i mapu chronologických dějin, která, jak už jsme avizovali na našich stránkách, tak je zcela vyprodána. No a i v této mapě vlastně ukazujeme vlastně narození Pána Ježíše Krista a ukazujeme ho, že je trošku matoucí vlastně počítat před Kristem po Kristu, protože už jsem to tady vlastně říkal několikrát. A vydržte prosím až do konce tohle videa, protože na konci bude velmi zajímavý dokument o vlastně třech mudrcích, který souvisí právě s narozením Krista, který se neodehrál, přátelé, kamarádi, 24. ani 25. prosince. Ale právě ta událost se v Izraeli odehrála vlastně na slavnost stánků. Proč zrovna na slavnost stánků? Protože na slavnost stánků, a když budete studovat tu historii, ty prameny najdete, vlastně Izraelci vycházeli vlastně ze svých domů jednou za rok a pozorovali hvězdnou oblohu. A my víme, že podle Matouše vlastně i mudrci, kteří vlastně následovali hvězdu, což některá z těch teorií říká, že to nebyla hvězda, což se přikláním i já, ale bylo to se skupení andělů, který vedli vlastně z toho dálného východu vlastně ty tři krále, ale oni to neskutečně, že se nebyli tři králové, ale byli to panovníci se svojí skupinou, kterých mohlo být klidně stovka, těch, kteří přišli vlastně z východu. Tak oni přišli vlastně do toho Jeruzaléma a vzbudili obrovský poprask, protože to, co začali říkat, nedávalo vlastně v té době smysl. A díky tomu vlastně král Herodes, a to je nejhlavnější vlastně postava při narození Krista, tak když se najdete v podstatě konkordanci, tak nejdřív ukážu tu vlastně mapku, abyste věděli, že skutečně narození Krista, vidíte, že to není v roce 0, ale my tady vlastně ukazujeme, že to bylo někdy v roce 4 před naším letopočtem. Jo? Takže 0, rok 0, málo kdo to ví, ale rok 0 v podstatě neexistuje. Jo? Tady to máte, Ježíš, minus 4. A rok 0 totiž se nepočítá. Máte buď rok před narození Krista, anebo máte rok po narození Krista. No a když se podíváme do konkordance, jenom taková zajímavá věc, určitě vydržte až dokonec, protože Pavel Muk, který vlastně natočil video, které jsem si dneska půjčil, protože je to opravdu skvělý materiál, tak se pojďte na konec, jak on to krásně vysvětluje. Ale v korkondanci se píše, když se narodil v judském Betlémě ze dnu krále Heroda, hle, mágové z východu přišli do Jeruzaléma. A tady se píše. Takže zajímavé je, že Herodes veliký se zemřel v roce 4. No a podle konkordance, kterou jsem tady vyhledal, tak se píše Herodes veliký, který vlastně zemřel v roce 4 před naším letopočtem. Jo? Římský senát ho prohlásil za krále již v roce 40 před naším letopočtem za vlády v Izraeli se ujal až o 3 roky později. To znamená, že on vládl od roku 37 do roku 4. To znamená 37 před naším letopočtem až do roku 4 před naším letopočtem. Tento vládce nežidovského původu, matka Arabka a otec Idumec, byli pomyslní svou krutostí. Ano, tak. A co se nám tady říká vlastně o těch mudrcích? Jo? A podle mudrců se také původně nazýval jeden ze 6 meckých kmenů, později takto označovan astrologové věžci zaklínači. Zde se zřejmě jedná o znalce hvězd snad babylonské astrology. A tomu se právě víc věnuje Pavel Muk. No ale ten zajímavý vlastně aspekt, který jsem tady dneska vlastně chtěl zásadně říci, a to jsou dvě věci, než vám pustím vlastně ten dokument. A to je, že za prvé, tedy Kristus se narodil někdy mezi rokem 7 až 4 před naším letopočtem. Za druhé, se narodil skutečně v Betlémě, takže je to skutečné narození místo našeho krále a spasitele. A za třetí, nenarodil se 24. ani 25. prosince, ale narodil se na slavnost stánku, jak jsme řekli před chvílí. Takže to jsou zásadní údaje pro to, abyste mohli hledat ten správný časový úsek, kdy se narodil.
Zuat. Stein. Wie sagt das die Stein? Malek. Les azaro karan. Kalet lan azar. Estamos a mí. Klart.
Hey, Lock. Schon mal Kolumn? Thank you.
Shapir, who? Min Khushta. Shalamak istey. Mariam. Mariam, esai Mariam. Gabriel en Azar, en Ahia Yeshua. Al-Hadi Baran. Shalom, Lake. Shalom, Lak. Thank you.
Toto je asi nejkrásněji a nejvěrohodněji podané zpracování příběhu Ježíše Krista, které jsem kdy mohl vidět. Ve filmu jste si mohli všimnout, že Marie zpívá. Marie velmi dobře znala písmo a znala Starý zákon. V Lukáši 1. kapitole Bible krále Jakuba se říká, že Marie řekla a chválila Boha. Ve skutečnosti je možný překlad Marie zaspívala, Marie zpívala. A pro tento film byl vybrán žalm 27. verš 1. Pán je mé světlo a má spása, koho bych se bála. A tento verš byl přeložen tady do hebrejštiny. Text Bible krále Jakuba v Lukáši, poté co se Ježíš narodil, říká, že ho Marie položila do žlabu, protože v hostinci pro ně nebylo místo. Slovo hostinec je překlad řeckého slova kataluma jako místo odpočinku, obecně ji přístřeší. To je v tomto filmu krásně vidět. Možná jste si kladli otázky, v jakém jazyce byl tento film zprostředkován. Producenti se snažili zachytit originální a reálnou scénu, jak to asi tehdy mohlo vypadat, a proto i pro jazyk použili tehdejší aramejštinu. Herec, který hraje Josefa, má maminku z Izraele, která mluvila doma hebrejsky. Takže i on se naučil mluvit plně hebrejsky. A aramejština má přechody mezi hebrejštinou a řečtinou, takže se to lehce naučil. Člověk, který je aramejsky učil pro rozhovory ve filmu, se aramejštinu učil ve škole 15 let. Oni se to měli naučit za 3 dny. A na závěr něco o mudrcích. Matouš 3. kapitola nedává detaily o mudrcích a říká, že skupina lidí, kterým říká mágo, přichází z východu. Řecké slovo mágo se dá přeložit jako mák nebo astrolog. Často je to vyjádření pro kněze jiného náboženství. Tito mudrci byli takzvaní astronomové, kteří zkoumali hvězdy, souhvězdí a znali starodávná biblická proroctví. A přišli na to, že na obloze se objevila hvězda, která tam dřív nebyla. Velmi pěkné vysvětlení podává renomovaná autorka díla Touha věků, která říká, že ona hvězda by mohla znázorňovat skupinu andělů, kteří nad Betlémem zářili. Tradice, že byli 3 mudrci, je vzata z toho, že Ježíši dali 3 dary. Zlato, kadidlo a mirhu. Ale v příběhu se neříká, kolik těch mudrců bylo. Další pozoruhodnou věcí je, že když přišli do Betléma, nevíme, kolik Ježíšovi bylo. Ale když ho našli a přišli k němu, předali dary a pokračovali dále. A když Herodes zjistil o narození dítěte, vydal dekret, který požadoval smrt všech chlapců ve věku 2 let a mladší. To mnohým teologům napovědělo, že Ježíšovi mohly být asi 2 roky, když Herodes tento dekret vydal. V písmu je záznam, že mudrci se mu poklonili. Ale jak to mohlo vypadat? Mudrc viděl tohoto božského krále Mesiáše a všechny obavy a očekávání se naplnily v tomto malém chlapci. Setkal se už s mocným králem Herodem, doslova nejvyšším mužem v postavení, kterého potkal. A setkání v kontrastu s tímto pozemským králem a tímto mladým chlapcem mohlo být takto dojemné. V příběhu Ježíše a jeho narození se naplnila stará biblická proroctví. Narodil se a přinesl záchranu pro svět. A tento Ježíš přijde opět a vezme nás k sobě domů.
setře každou slzu z očí a přivede nás do svaté, hříchem neposkvrněné země. Že dneska nemusíme pochybovat o tom, že se tak stalo a že ta historie, naše historie je skutečně pravá a není ničím zmanipulovaná, protože všechny ty historikové, ať už jde o Josefa Flavia, ať se jedná o Herodota, ať se jedná o Bibli, tak všechny vlastně ukazují na skutečnou, reálnou událost narození našeho zachránce, Mesiáše, Pána Ježíše Krista, který již brzy přijde v oblaku slávy, v doprovodu andělů, všech andělů, v doprovodu vlastně svého otce. A zajímavé je, že ve zjevení se píše, že až přijde Pán Ježíš, tak v celém nebi nastane ticho na půl hodiny. Přátelé, těch půl hodiny podle biblického proroctví, podle počítání času, je 7,5 dne. Takže to nejkrásnější, nejzdravější poselství, který bych chtěl, aby zaznělo v roce 23, předtím, než nás navštíví rok 24, je, že Pán Bůh má všechno dopředu, naprosto, na milimetry, na setiny, vteřiny pod kontrolou. Narození Krista se uskutečnilo s milimetrou a sekundovou přesností. Ukřižování Krista i čas ukřižování bylo na setiny, prostě sekundy, přesně vypočítáno. Jeho první příchod, jak víme, neočekával skoro nikdo. Proto to bylo tak zásadní pro ty lidi, kteří v té době žili, a pro skupinu, vlastně, kteří ho čekali, to bylo pár pastevců. A my prostě v této chvíli, které víme, tak víme, že samotný druhý příchod bude trvat jenom 7,5 dne. Ale kdy to nastane, to už jsem tady říkal několikrát. Nechci to dneska tady rozvíjet, tohle téma, protože vy určitě, pokud budete pilní studenti a budete to chtít najít, tak to najdete. Ale víme, že určitá událost se tady stane a my víme, že pak nastane právě těch 7,5 dne, což, jak já věřím, bude 7,5 dne vlastně pohrom podle těch ran, jak byly v Egyptě, a poslední ranou, což bude v sobotu, přijde Pán Ježíš Kristus. A ta největší naděje, že se nám to fakt blíží, protože zkaženost lidská, troufalost, pýcha, ego prostě vládne tomuhle světu. Nejen válka na Ukrajině, nejen válka v Izraeli. Prostě tahle planeta směřuje k příchodu Pána Ježíše Krista. A my se všichni dneska, prosím, zamysleme, až budeme sedět večer u svých stolů, nebo už se díváte zpětně. Seděli jsme u svých stolů a seděli jsme s rodinou a opravdu nikomu tam někdo chybí. Tak aby jsme si vzpomněli na tohle video, že není žádná moc nebo není žádná síla, která by zrušila tu moc Kristovu, aby skřísil mrtvé. On je ta síla, on je ta láska, která má tu moc, a věřím tomu, že i když dneska je to smutný, na tom štědrovečerním večeru vám někdo bude chybět, tak to neznamená, že on nezůstane v vašem srdci a neznamená, že se nepotkáme znovu při příchodu Pána Ježíše Krista, kdy mrtví stanou z hrobu a pak my živí budeme proměněni a pak v rázem okamžiku budeme uchváceni vstříc oblaka Pánu Ježíši. Takže, přátelé, kamarádi, loučím se s vámi 24.12.2023 a věřím, že tohle video vás potěší a že si ho pustíte a že se hlavně podíváte až do konce na to skutečné poselství vlastně těch tří mudrců, které ukazuje ten skutečný příběh narození Pána Ježíše, našeho Spasitele. Pokud možno pokoj v srdci, který jenom Kristus dává, pokoj v srdci, který jenom Kristus dává. Ahoj. Děti moje, ještě chvílku jsem s vami. Budete ma hľadať, ale ako som povedal Židom, aj vám teraz hovorím. Kam ja idem, tam vy nemôžete. Nové prikázanie vám dávam. Aby ste sa milovali navzájom.
abyste se aj vy vzájemně milovali, jako jsem já miloval vás. Podle toho spoznají všetci, že jste moji učeníci. Kam ideš, pane? Kam já idem, tam teraz za mnou ísť nemůžeš. No půjdeš za mnou neskôr. Pane, prečo nemůžem ísť za tebou teraz? Aj život položím za teba. Aj život položíš za mňa. Mhm. Veru, veru, hovorím ti. Nezaspieva kohút, kým a tri razy nezaprieš. Nech sa vám srdce nevzrušuje. Veríte v Boha. Verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, bol by som vám povedal, že vám idem pripraviť miesto. Keď odídem a pripravím vám miesto, zase prídem a vezmem vás k sebe, aby ste boli tam, kde som ja. A cestu, kam idem, poznáte. Pane, my predsa nevieme, kam ideš. Ako môžeme poznať cestu? Ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi, iba cezo mňa. Ak poznáte mňa, budete poznať aj môjho Otca. Už teraz ho poznáte a videli ste ho. Pane, ukáž nám Otca. A to nám postačí. Filip, toľký čas som s vami. A nepoznáš ma? Kto vidí mňa, vidí Otca a ty hovoríš, ukáž nám ho. Neveríš, že ja som v Otcovi a Otec vo mne? Slova, ktoré vám hovorím, nehovorím sám zo seba. Ale Otec, ktorý ostáva vo mne, koná svoje skutky. Verte mi, že ja som v Otcovi a Otec vo mne. Ak nie pre iné, aspoň pre tie skutky mi verte. Hovorím vám, aj ten, kto verí vo mňa, bude konať skutky, aké ja konám, ba bude konať ešte väčšie, lebo ja idem k Otcovi. A urobím všetko, o čo budete prosiť v mojom mene, aby bol Otec oslávený v Synovi. Ak ma budete prosiť o niečo v mojom mene, ja to urobím. Uveril si, pretože si ma videl. Blahoslavení, ktorí nevideli a uverili. Budete mi svedkami v Jeruzaleme, v celom Judsku i Samárii. Až po samý kraj zeme.
Choďte do celého světa a ohlasujte evangelium všetkému stvoreniu.